Meda, ambasadorka umění. To je výstava, která je v současné době k vidění v muzeu Kampa. Paní Meda se v tomto roce dožívá svých narozenin a my touto výstavou jí vzdáváme hold a chceme návštěvníkům ukázat, jak Meda Mládková žila. Že to byla v zásadě mimořádně zajímavá osobnost, která nejenže podporovala české umělce celý život, sponzorovala je, ale měla i svůj životní styl, šarm, měla nádherný dům uprostřed Washingtonu, který navštěvovala americká smetánka, udávala tón tehdejší módě, měla krásnou sbírku šperků a toto všechno vytvářelo to, co je Meda Mládková. Celá výstava je rozdělena na tři samostatné části. První Meda 100 se zaměřuje hlavně na její dětství a mládí skrze fotografie. Druhá část se zaměřuje na období ve Washingtonu skrze média, fotografické články a jejich cesty po světě, jelikož cestovali nejenom po Americe, ale také Asii, Japonsku, Africe. Poslední třetí část nás přenese do Washingtonu, přímo do domu Mládkových, který byl plný československého umění a právě zde hostila Meda Mládková se svým manželem i řadu svých krajanů. Byl známý pro všechny české, slovenské a středoevropské exulanty, protože to bylo centrum umění, jak toho volného, tak i užitného, ale navštěvovali to spoustu spisovatelů, hudebníci, politici, ekonomové. Na výstavě najdete i dílo, které odstartovalo vášeň Mládkových pro Františka Kupku, kabaretní tanečnice. Tento obraz získali jako dar v 50. letech od jednoho přítele, když žili ještě v Paříži. A tím se vlastně dostala k volnému umění a tím započala ta její sběratelská činnost. A co ještě zajímavé, tak vlastně nejenom, že tanec je prvním námětem toho obrazu, jejího sbírky, ale bylo to její první povolání. Výstavu Meda ambasadorka umění můžete v muzeu Kampa navštívit až do posledního zářijového dne.